pane Kodeši, jak se to tak událo, že fandíte Slavii? Od kdy a vůbec za jakých okolností patří vaše srdce červeno-bílým barvám? Byla rodinná tradice, samozřejmě otec byl slávista a byly ty doby, že jo, vždycky to byla taková ta velká rivalita a Slavie jako historicky prostě jeden z našich nejlepších klubů. Ne, pane Furmane, kdy jste poprvé slyšel slovo Slavia? Já si pamatuju, jak to mě muselo být jako 4-5 let, jak to bylo, že slávista a vlastně plánička, to bylo ono. To je plánička, bicán, jo, a tohle všecko. Já jsem byl strašně fanda, jsem furt, to je... Paro, proč fandíte Slavii? No, to kdybych věděla. To je prostě si tak jednou člověk narodí, že jo, a tak to má, ne, pane. Já jsem přišla vlastně do Prahy na Gimpl studovat, do Vršovic a vlastně přípoteční gymnázium trénovalo na Slavii, takže jsem i byla jako samozřejmě v atletickém klubu Slavie, ale jak už jste jednou ve Slavii, tak přeci jenom k tomu máte nějaký vztah a myslím si, že i tak jako doma, ne, že by jako u nás bylo nějaký rozpolcení, kdo komu fandí, ale myslím, že vždycky se fandilo víc doma Slávy, jako, tak jako si tak jako matně vzpomínám. Vy máte za sebou spoustu krásných rolí, velmi bohatou filmografii. Třeba setkal jste se během natáčení taky s nějakými takovými velkými slávisty, že jste si třeba o Slávii povídali, nebo třeba o kom to bylo známé z vašich hereckých kolegů, že také fandí Slávy a setkal jste se s ním na place? No tak to si teďka nedokážu moc vybavit. Já vím, že pan Růžek fandil Slavii, ale s tím já jsem se vlastně při hraní nesetkal, takže jsme se ani o tom nemohli bavit, ale myslím, že velký slávista byl můj jmenovec Neděla, ne? Ano. Neděla, no. Ano, ten taky fandil Slavii, ano. Fandil Slavii hodně a tak myslím, že to jsme se spolu jako o tom, myslím, chvilku bavili, taky sobota a Neděla fandí Slavii. Petro, jak se to tak událo, že fandíte Slavii? Tak já to mám normalička, protože vlastně teďka fandí už strašně dlouho Slávy, takže jsem to nějak zdědila po něm. Petro, jaký vy máte recept na to, když se třeba tomu sportovci nedaří? Co dělat, co si třeba řeknete v hlavě, nebo když jste na kurtu a teď třeba prohráváte, nejde vám to, tak jak ven z takové té deky? Tak je to těžké, většina vždycky bojete sama ze sebou, než s tou soupeřkou teda v tom tenise a tam už jenom se musíte soustředit na sebe a něco vždycky vymyslet, jakože zahodit ty míče, co byly předtím, a jít dopředu a nezabývat se tím, co bylo, nebo že vám to nejde, ale je to těžké se vždycky z toho dostat.